Jaroslav Roubík. To je zase nejzkušenější útočník Slovanu Ústí, který si mimo jiné připisuje druhou asistenci na gól Martina Wagnera. Ústí vede 1-0. Dál jediný zatím gól dnešního zápasu, ale Petr Janský vyrovnává na 1-1. Také Kladno využívá přesilovou hru. Burger si rozmíchal ústeckou obranu a druhý gol v zápase. Z toho těží Petr Janský. Kladno jde poprvé v dnešním zápase do vedení 2-1. No a je vyrovnáno. Tak Ústí si o to říkalo dlouho. A tím střelcem vyrovnávající branky vypadá to Roman Navara. První model prodloužení, který se ujal v NHL a odtud právě přišel do Evropy. No a dnešní zápas končí. To je ta zmíněná chyba, kterou udělal Slovan Ústí nad Labem, šťastným střelcem Jiří Drtina, který rozhoduje dnešní zápas necelou minutu po začátku prodloužení.